já jsem Mirek Olšák a v tomhle videu se ukážeme, kde se vzaly dva vzorce, které na první pohled můžou působit spíše odpudivě. Jedná se o součtové vzorce pro základní goniometrické funkce sinus a kosinus a dále Heronův vzorec, umožňující spočítat obsah trojúhelníka z dálek jeho stará. Oba tyhle vzorce se totiž dají odvodit pěkně přímo časem, tahle odvození jsou dokonce dosle elementární, vyžadují pouze rozumět komplexním číslům. Komplexní čísla jsou tedy to, čím bych chtěl začít. Video je vlastně mimo jiné demonstrací toho, o jak šikovný nástroj se jedná. Abych se přiznal, myslím, že je tahle látka často vykládána to roku špatně. Komplexní čísla se většinou zavádí tak, že si usmyslíme, že bychom chtěli odmocňovat západaná čísla a vybudujeme nad tím algebraickou teorii. A pak nám někdo řekne, že tahle algebraická teorie splňuje geometrické vlastnosti. Jenže vůbec není jasné, kde se nějaká geometrie najednou vzala. Pokročilejší učitelé můžou zvídavé studenty upokojit tím, že je možné dokázat tyhle vlastnosti pomocí součtových vzorců. Takový přístup považuji za absurdní. Ano, matematici historicky objevili komplexní čísla tak, že chtěli odmocnit záporené číslo. Ale když zahlédneme, jak na nás nějaké zvířátko vystrkuje růžky, nemusíme hned považovat ty růžky za podstatu toho zvířátka. Takže, když už dneska matematici vědí, co komplexní čísla geometricky znamenají, pojďme si je tak taky zavést. Reálnou osu snad nemusím příliš představovat. Je to přímka, na které leží každé reálné číslo. Nula je jakoby uprostřed, napravo jsou kladná čísla, nalevo záporaná. Každý bod na přímce odpovídá jednomu reálnému číslu. A takhle vypadají komplexní čísla. Každý bod v rovině je komplexní číslo. Tady je jedno komplexní číslo, tady je další, Tohle komplexní číslo je shodou okolností. Reálné číslo je rovno třem. Jednoduché, ne? Jistě, ještě jsem neřekl několik podstatných věcí. Z čísly obvykle chceme provádět aritmetické operace. Při nejmenším bychom je chtěli umět sčítat a násobit. Třeba, když si vezmeme tahle dvě komplexní čísla, U a V, jaký by měl být jejich součet nebo součin? Napřed se podíváme na sčítání. Inspirujeme se u reálných čísel. Jeden ze způsobů, jak vizualizovat sčítání reálných čísel, spočívá v tom, že si každé číslo představíme jako šipku od nuly do toho čísla a když pak chceme sečíst třeba 2 a 3, dáme příslušné dvě šipky za sebe. Navázáním těch dvou šipek dostaneme šipku odpovídající součtu, v tomhle případě pěti. A stejně tak to uděláme i s komplexními čísly. Představíme si je jako šipky a dáme je za sebe. Abych byl přesnější, součet U plus V se storujeme tak, že šipku začínající v nule a končící v V posuneme, aby začínala v bodě U a číslo U plus V je potom špička výsledné šipky. Jestli už jste příště někde potkali sčítání vektorů, tak tohle je přesně ono. Ještě si dovolím upozornit, že tohle přecházení mezi bodem v rovině a vektorem neboli rovnou šipkou z nuly do toho bodu se bude dít i v následujících částech. Občas bude užitečné se na komplexní číslo dívat jako na bod v rovině, tedy něco, co má pevnou pozici a nulový rozměr, a jindy bude šikovnější se na něj dívat jako na vektor, tedy šipku s daným směrem a velikostí, ale s jejíž pozicí můžeme hýbat. V takovém případě můžeme mluvit o délce komplexního čísla. Tu budeme značit absolutní hodnotou. Pokud už máme komplexní číslo vyobrazené jako vektor a chceme zpětně zjistit, o jaký bod se jedná, musíme tu šipku sedit zpátky do nuly a odpovídající bod pak bude na její špičce. Sčítání bychom měli. Jdeme na násobení. To bude o něco zákaznější. Na první pohled není vůbec jasné, jak by měl být součin obecných dvou komplexních čísel. Proto si to napřed zjednodušíme a rozmyslíme si, jak by se U násobilo reálním číslem. Třeba jedničkou. To vyjde zase U. Nebo dvěma. To je pořád jednoduché, jenom vynásobíme délku U dvěma. Nebo jak vypadá minus jedna krát U. Prostě U převrátíme kolem nuly a tak dál na násobení reálným číslem není nic moc složitého. Teď ale přichází trik. Místo, abychom tenhle obrázek chápali tak, že jiná čísla násobí účko, podíváme se není v tom smyslu, co udělá násobení účkem s reálnou osou. No, silou jí to otočí o orientovaný úhel u U a dostáhne nebo smrskne na základě délky U co by vektoru. Teď už takové násobení můžeme přirozeně zobecnit na celou rovinu. Násobení účkem komplexní rovinu otočí o orientovaný úhel u u a pronásobí ji to délkou u. Takže, co se při násobení číslem u stane s obecným věčkem? K orientovanému úhlu v se přidá úhel u účka a následně se délka v vynásobí délkou u. To můžeme zhrnout tak, že komplexní násobení sčítá orientované úhly a násobí délky. Pokud jste navyklí na algebraické zavedení komplexních čísel, můžete mít pocit, že jsem pořád něco nevysvětlo. A v skutku zatím netvrdím, že má tohle zvířátko cokoliv společného s jeho algebraickou definicí, ale na tom, co jsem řekl, není co dokazovat, jenom jsme se inspirovali s a násobením reálných čísel, a zavedli si sčítání a násobení bodů v rovině. Akorát, že po násobení a sčítání typicky požadujeme nějaké hezké vlastnosti. Že na reálném ptímce je to pořád staré dobré sčítání a násobení. Že když máme součet několika čísel, tak i jedno v jakém pořadí je sčítáme. Že to samé platí o součinu. U většiny z nich není těžké si rozmyslet, že platí. Jestli chcete, zastavte video a zamyslete se nad nimi. Akorát čtvrtý bod je na první pohled trochu záhadnější, tak se na něj podíváme podrobněji. Říká, že můžeme roznásobovat. Ukážeme si roznásobování na jednoduchém příkladě. U krát v závodce V plus 2TV se rovná U krát V plus U 2TV. V reálných číslech jsme zvyklí, že to funguje. To se dá zdůvodnit třeba dvojím změřením obsahu jednoho obdélníka. V komplexních číslech to bude jiné, ale ne o mnoho těžší. Tak se na to podívejme. Levá strana rovnice znamená, že najdeme součet v plus 2 V a pak to celé vynásobíme účkem. Samotné účko do obrázku kreslit nemusíme. Bude stačit vědět, jak účko násobí komplexní rovinu. A pravá stará narovnice říká, abychom vynásobili účkem zvlášť V a dvojité V a pak to sečetli. To je jasné, že to vyjde stejně, není? Protože když se V a dvojité V sečte na V plus V, tak se i otočené V a otočené dvojité V sečte na otočené V plus V. A nakonec i zvětšené V a zvětšené dvojité V se sečte na zvětšené V plus dvojité Tedy Ukrát V a ukrát tv se sečte na U krát v závorce V plus V. Odborně bychom mohli říct, že rotace i stejnolehlost jsou lineární zobrazení. Jestli si to ještě potřebujete rozmyslet, zastavte si video. Jdeme dál. Když už máme komplexní čísla zavedená, můžeme se konečně podívat na ten jejich důležitý, i když ne nezbytný, růžek. Imaginární jednotku. Chceme najít takové komplexní číslo, aby když ho vynásobíme samo se sebou, vyšla minus 1. Číslo minus 1 má co by vektor délku 1, takže i hledané číslo musí mít délku 1, protože násobení násobí délky. A protože násobení sčítá úhly, musí takové číslo ležet na kolmici k reálné ose procházející nulou. Tedy, abych řekl pravdu, ona mají komplexní čísla ty růžky vlastně 2. Jeden ukazuje rovně nahoru a druhý ukazuje rovně dolů. Jedno z těch čísel nazveme i. A je vlastně úplně jedno, které můžeme si jako i označit to spodní a bude to fungovat úplně stejně, jako když se tak označíme to horení. Ale bývá zvykem označit takto horení, tak se toho budeme držet i my. Pak se naskýtá otázka, jak říkat tomu druhému. Kde pak? Minus i. Potom má imaginární jednotka ještě jednu šikovnou vlastnost. Kdykoliv sestavíme komplexní číslo tvaru x plus y i, kde x a y jsou obyčejná reálná čísla, dostaneme komplexní číslo o souřadnicích x, y, kde reálnou osu chápeme, jak je zvykem jako xovou osu a osu ve směru i jako yovou. A naopak, protože k libovolnému bodu v rovině můžeme najít souřadnice, dokážeme každé komplexní číslo takhle zapsat pomocí ička a dvojice reálných čísel. Na závěr komplexních čísel se vrátíme k algebraickému pohledu. Není nutné znát geometrické vlastnosti, aby se s komplexními čísly dalo nějak počítat. Stačí vědět, že splňují očekávané vlastnosti pro počítání a že lze každé číslo vyjádřit ve tvaru x plus y i, kde i na druhou je minus 1 tak si představme, že bychom o komplexních číslech věděli jen tohle. A chceme dvě komplexní čísla vynásobit. Co to je komplexní číslo? Tentokrát víme akorát, že ji můžeme napsat ve tvaru A plus BI, kde AB jsou reálná čísla, a druhé jako C plus DI, kde CD jsou taky reálná čísla. Tak když nás zajímá součin, můžeme akorát roznásobit dvě závorky. Ještě můžeme využít toho, že i na druhou je minus 1 a upravit to zase do tvaru něco plus něco i. Pokud máte pochybnosti o roznásobování dvou závorek, tak vězte, že ten jednoduchý příklad to roznásobení, který jsme si ukázali před chvílí, je vlastně dost obecný na to, aby pokryl jakékoliv roznásobení, když to použijeme opakovaně. Ale pokud si rádi zastavíte video a zamyslíte se nad obrázkem, můžete se pokochat geometrickou interpretací právě provedeného roznásobení. Algebraický pohled není nutně špatný. Ostatně ta použití komplexních čísel, která si za chvíli ukážeme, budou spočívat v tom, že v šikovnou chvíli terikově roznásobíme nějaké závorky. Zavedli jsme si je tu geometricky zejména proto, že z geometrie se algebraické vlastnosti odvozují docela snadno a obráceně je to spíš otarava. A výsledek je přitom stejný. Máme strukturu, která splňuje oboje. Úvod ke komplexním číslům je u konce, jde se na úlohy. Napřed se podíváme na součtové vzorce pro sinus a kosinus. Takže si pro úvod připomeneme, co sinus a kosinus znamená. Pokud v souhradném systému se storujíme úsečku délky 1 z počátku směrem doprava a pak ji kolem počátku otočíme o úhel alfa proti směru hodinových ručiček, čili její druhý konec bude stále ležet na jednotkové kružnici, tak hodnotou sinus alfa rozumíme y souhradnici toho konce a hodnotou kosinus alfa rozumíme jeho x souhradnici. Spočítat sinus nějakého úhlu je samo o sobě docela těžké, ale mohlo by to jít, pokud bychom znali síny a kosíny jiných úhlů, ze kterých je ten úhel složený. Obecně si představme situaci, kdy známe síny a kosíny nějakých úhlů, alfa a beta, a zajímá nás sinus a kosínus součtu těch dvou úhlů. Patřičné vzorečky bychom mohli najít v tabulkách pod názvem součtové vzorce pro sinus a kosínus, ale tady si ukážeme, jak je možné je okamžitě odvodit, takže už je nikdy nebudete muset hledat ani se je učit na Tím, že známe sinus a kosinus úhlu alfa, jsme schopni určit komplexní číslo na konci příslušné jednotkové úsečky. Stejně tak u bety. Jednotkový vektor s úhlem alfa plus beta pak je přesně součin těch dvou komplexních čísel, zajímá nás sinus a kosinus, to jsou souřadnice toho součinu, takže stačí provést stejné roznásobení dvou závodek, jaké jsme udělali před chvílí. A tohle jsou tedy ty záhadné součtové vzorce. Dobrá, to byla rozcvička. Jestli máte s roznásobováním komplexních čísel a jejich geometrickým chováním problémy, ještě se vrete a rozmyslete si to. Jdeme na skutečnou úlohu. Máme tory úhelník s délkami stran ABC. Ještě si zavedeme malé S jako polovinu obvodu, aby byl výsledný vzoreček jednodušší. A chtěli bychom odvodit hedon vzorec pro obsah toho trojúhelníka, který vypadá takhle. Mohli bychom se pokusit z Pythagorovy věty spočítat výšku a pak vyjádřit obsah jako základná krát výška děleno dvěma, ale to bychom přišli o to jediné pěkné na heronově vzorci. Symetry v proměných ABC. Místo toho tedy použijeme vepsanou kružnici. Poloměr vepsané kružnice označíme R a dále rozdělíme obvod trojúhelníka pomocí vrcholů a bodů dotyku na šest částí. Já vím, zatím to vypadá, že děláme náhodné konstrukce, ale vydržte, brzo to začne dávat smysl, jak souvislost s heronovým vzorcem, tak s obsahem trojúhelníka. Například si všimneme, že ty úseky, na které jsme obvod trojúhelníka rozdělili, jsou po dvou stejné. Když trojúhelník naklopíme, aby byl jeho vrchol přímo nad středem kružnice vepsané, je pak celá jeho horní část symetrická podle svislé osy, takže ty horní dva úseky jsou stejně dlouhé. Tu délku označíme x. Podobně délku pravých úseků označíme y, ale v jich z. Teď můžeme najít první náznak souvislosti s heronovým vzorcem. Celý obvod tory je 2x plus 2y plus 2z, takže to podivné malé s v heronově vzorci, značící polovinu obvodu, vlastně značí součet x plus y plus z. Ba co víc? Součet dvou těchto délek dá stranu tory uhelníka. Takže samotnou délku x umíme vyjádřit jen pomocí stran trojúhelníka jako s minus a. Podobně u ostatních stran. A to jsou opět výrazy, vyskytující se v Heronově vzorci. Jsme na správné cestě. Zbývá konečně spočítat ten obsah. K tomu spojíme střed kružnice vepsané z vrcholy, takže rozdělíme trojúhelník na šest pravouhlých trojúhelníčků. Tyhle trojúhelníčky se dají přeskládat na obdélník a obsah obdélníka už snadno vyjádříme jako šířka krát výška. Jeho šířka je x plus y plus z. Tu známe v tom smyslu, že ji umíme spočítat ze staran trojúhelníka. Zbývá nám už jenom určit jeho výšku, neboli poloměr kružnice vepsané. To bude poněkud trikové, takže nastolíme plán. Napřed v trojúhelníku učiníme pozorování o úhlech. Pak tohle pozorování přepíšeme do komplexních čísel. Z komplexního vzorečku vytáhneme vztah o poloměru kružnice vepsané a délkách x, y, z, a z toho vztahu vyjádříme poloměr kružnice vepsané. Jdeme na to. Stejně jako jsme rozdělili na šest částí obvod tory uhelníka, můžeme na šest částí rozdělit úhel okolo středu kružnice vepsané. A stejně jako předtím jsou i tyhle úhly podvou stejné. Dva úhly naproti x jsou stejné, dva úhly naproti y jsou stejné a dva úhly naproti z jsou stejné. To znamená, že součet jednoho úhlu naproti x, jednoho naproti y a jednoho naproti z je přímý úhel. To je naše pozorování o úhlech. Teď to přepíšeme do komplexních čísel. Když si položíme modelí trojúhleníček poloměrem kružnice vepsané dolů, můžeme se na ten poloměr dívat jako na reálné číslo R v komplexní rovině. Trojúhleníčky jsou pravouhlé, takže úsečku s délkou y, co by vektor směrem nahoru, pak můžeme vyjádřit jako y krát i. Takže modrý úhel je takový, který s chladnými reálnými čísly svírá komplexní číslo r plus y i. Obdobně určíme i zblé dva úhly. To, že je součet úhlu přímý, znamená, že odpovídající komplexní součin je záporné reálné číslo. Čili výsledek bude tvaru něco reálného plus 0i. Ten otazník nás nebude zajímat, ale ta 0 u i bude přesně tím, na čem budeme stavět. Říká nám totiž, že až tahle komplexní čísla roznásobíme, musí nám koeficient u i výjít nulový. Tak to pojďme roznásobit a sledovat koeficient u i. Bude to snažší, než to na první pohled vypadá. Když z každé závorky vezmeme R, vyjde nám R na třetí. To je reálné, to nás nezajímá. Když ze dvou závorek vezmeme R a z třetí něco krát I, vyjde I krát R na druhou krát to něco jiného. Dostáváme tak tři členy R na druhou XI, R na druhou YI a R na druhou ZI. Když vezmeme jednou R a dvakrát něco I, vynásobí se i krát i na minus 1, takže vyjde záporné, ale reálné číslo. To nás nezajímá. Nakonec vynásobíme jen členy z ičky. Tam se vynásobí dvě ička na minus jedničku a vyjde minus XYZ i. Koeficient u i musí být nulový, takže dostáváme vztah délek r xyz. Komplexní čísla vykonala svoji práci, Teď už je nebudeme potřebovat. Triky jsou u konce, zbývá už zcela rutinní počítání. Z chci vyjádřit R, takže konstanty hodím na druhou stranu, vytknu R na druhou, podělím koeficientem u R na druhou a odmocním. Když pak chci spočítat obsah, stačí vynásobit R součtem x plus y plus z. A to je Hronův vzorec. Tedy skoro. Ještě si musíme vzpomenout, že x plus y plus z je vlastně s, které značí polovinu obvodu, a že jednotlivé x, y, z můžeme vyjádřit jako s minus a, s minus b a s minus c. Voilà! Ale protože to bylo tentokrát o něco složitější, tak si ještě jednou shrnem, co jsme udělali. Rozdělili jsme trojúhelník na šest částí pomocí poloměrů kružnice vepsané a spojnic středu kružnice vepsané z vrcholy. Délky, na které jsme rozdělili obvod, jsme označili x, y, z a dokázali jsme je vyjádřit pomocí sterantory úhleníka. Zbyl problém, jak vyjádřit poloměr kružnice vepsané. Za tím účelem jsme učinili pozorování o úhlech a přepsali jej do řeči komplexních čísel, což nám dalo identitu obsahující proměné r, x, y a z. Z ní jsme konečně vyjádřili R a následně obsah trojúhelníka. Tak doufám, že to bylo pochopitelné a že jste si z toho něco odnesli. Co myslíte? Pamatujete si z videa dost na to, abyste heronů vzorec, nebo aspoň ty součtové vzorce, dokázali odvodit sami? A na úplný závěr si neodpustím zmínku o autorovi animační knihovny, která umožnila vznik tohoto videa. Je to youtuber 3 Blue One Brown a má spoustu dalších krásně animovaných videí o matematice. Takže jestli jste o něm dosud neslyšeli, určitě se na pár jeho videí podívejte. A jinak naschle.